Dobrý večer, vážení přátelé. 218. video z 12.8.2018. Tak hovořím s Maruškou. Tak s tebou, Maruško, zase chci povídat. Děkuji ti, lásko. Chceš mi něco povídat? Ano, Rudo. Dávám ti vibrace pro uzdravení a moc se ti to líbí. Ano, lásko, moje, děkuji ti, dobře se mi dýchá a ten kloub v bederní páteři a kyčli taky odeznívá, ale musím si překládat tu magnetickou rohošku i v noci. Pak je to fajn a cítím se dobře. Děkuji ti, moje lásko, za tu oběť, co pro mě děláš. Vím, co je to od tebe za oběť, tak se připrav. Já se umím taky odvděčit za takovou práci, co máš se mnou. To já ti dělám ráda, ale aby jsi byl fit. Tak lástičko, teď už půjdu spát a budu s tebou povídat zase zítra. Pa, Ruda.